Nový úsek tramvajové sítě dlouhý 5,6 km je plánován severně od Prahy. Jedná se o vysoce kontroverzní stavbu, které se věnuje i článek na webu Trambus a rozebral ji i před několika lety Vítek v adventním kalendáři. Pojďme se podívat na to, co ROPID plánuje. Samotná stavba má začít hned za vozovnou Kobylisy a tramvajová trať bude vedena uprostřed Ústecké ulice. Samotné změny linek a zastávek se dotknou i Prahy. Nejdůležitější asi zastávek Počeradská a Prunéřovská. Ty budou přesunuty a přejmenovány na Dopraváku a Pod křížem. Dále tramvaje obslouží zastávky Osecká a Měděnecká a vyrazí na Zdiby. Následně se tramvajová trať stočí východně, opustí Zdiby, překoná dálnici D8, buď podjezdem nebo nadjezdem, to se v určitých plánech tohoto projektu liší, a bude ukončená v Polích pod obcí Sedlec, kde vznikne nový terminál. Sem. V těchto místech má vzniknout nový přestupní terminál s názvem Zdiby terminál. Zkráceny sem budou příměstské autobusy z okolí a po tramvajových kolejích sem dorazí prodloužená desítka a zcela nová linka 27. Cestující tak budou nuceni k přestupu do tramvají. A to je právě to, proč tato stavba dopravě škodí. Nejenže se cestujícím prodlouží cestovní doby o 10 až 15 minut, ale ještě při cestě do centra a na metro budou jedenkrát více přestupovat. Celková délka budovaného úseku je 5,6 km. Možná se dočkáme někdy pokračování až na Odolenu vodu. Nejedná se o úplně zdařilý projekt, ale určitou vizi má. Tou první je jeho dokončení do roku 2030. No, to už aby se začalo.